Zdraví vás Mulder u dalšího pokračování Contraband Police. Máme tady 97% pokrok ve hře, to znamená, že nás čeká pravděpodobně poslední pohraniční den před velkým finále. Této hry chybí nám jeden poslední pašerák, který ho potřebujeme poodhalit. Tak doufám, že ho najdeme velmi brzy. Chybějící nárazníky. Dobře, podezřelý je ten, kterým budou chybět nárazníky. Jak jsme na tom s municí? 2000, to je nádhera. Akorát já jsem si, teď nevím, jestli jsem si zase zavolal nebo nezavolal ty. Zavoláme si přepravu. Ono už je to stejně asi fuk. A jakmile tam najdeme... Vystup si. Jakmile najdeme toho pašeráka, jak ho rovnou prostě vylifrujeme pryč. S tím kontrabandem, který tam máme. Takže, nárazník, tady ho máš. Tady máš taky oba dva, tak ty bys měl být v suchu. Dobře, rádo. Sem budu, je to pariátko. Ale víte co, měl bys být a budeš, to jsou dvě rozdílný slovíčka a... Akaristánec, podíváme se, jak jsi starý, 20 let, takže tebe pustit nemůžem. Jsi pravděpodobně terorist a bude mít s největší pravděpodobností absolutně všecko v pořádku. Yuri Kulkin a tady je Yuvi, takže už mu nesedí jméno, ale radši si to tady odkliknu, člověk nikdy neví. Říjen a červen 81 je v pořádku. Aha, číslo pasu. Je úplně jinačí. O, úplně vlastně písmenko prvnímu nesedí, takže číslo pasu. Fotka je v pořádku. Teď se mrkneme na vozidlo. 2965, máš ho přetížený. A je to Azar Véčko, což souhlasí. Registračka. IGD 565. Aha, tady je 6 a má být 8. Nebo takhle, je má být 6 a tady je 8. Takže registračka nesedí. Já se radši podívám, jestli to je fakt Azar V, protože... Jo, dobrý. Teď jsem úplně znejistěl. Razítko a šablona. Mrkneme tedy na Akaristán. Razítko mu sedí. Ale u té šablony si tady nejsou moc jistý. Přesně tak, mně přišla moc bledá. Ta má být jako dotmavá, ale... Ono se to tady podle toho opravdu blbě. Blbě se to odhaduje. Měla by být asi takhle tmavá, jak je ten nákladní list, tak tady to by mělo být tak tmavý, no. Takže týpek má teda těch prohřešků docela dost. Ještě teda má nějaký náklad. Tak to vyneseme. Rychle to tady spočítáme. 4x hořlavý látky a 3x sud s okurkama nebo barel, spíš sud. Kde pak máme našeho nosiče. Hoď mu to zpátky do auta, díky. Ty můžeš nastoupit, kšeftovat už s tebou vážně nebudu. To už je mi teďka úplně fuk. Okna má dobrý. Zdá se. Zrcátka světla, nárazník, plechy jsem nikde neviděl. Zrcátka světla, nárazník, dobrý, dobrý, dobrý. Všecko je v cajku. Nic jsem nenaznal jinýho. Takže zamítanec, těžký zamítanec, protože papíry a naprostá katastrofa. Ten má to auto nablejskaný. Perfektní kontrola, 200, já vím. Vystupte si z vozidla, pane. Tady nárazník máš, tady taky, takže ty bys měl být relativně taky v cajku. Dobře, rádo.
Sem budu, je to pár jatko. To uvidíme. Nechte mě projít. Ta madre kontroluje to na živátku. Propšač, mě na avaju. Prosím vás, nechte mě projít. To asi jen tak nepůjde. Andrej Vysocký a tady Vysocký. Aha. Takže tohle má být jako shoda, jo. Tak teď nevím, čemu mám věřit. Co se týče věku, má 49, ale má duben 81, takže mu nesedí. Platnost, číslo pasu je dobré. Já nevím s tím jménem, jestli ho mám taky zaškrtnout nebo ne. On se ještě uvidí. Fotka nesedí. Nákladní list naštěstí nemá, takže... Azam 72. To má. A hmotnost 2030 v pořádku. ZPT 2362KR. ZPT 2362KR je dobré. Razítko a šablona. Zdá se to být v cajku. Razítko je dobrý, to tady souhlasí. A ten zbytek jako bída. No uvidíme s tím jménem, jak to dopadne, to už je mě celkem šumák. Já tě pošlu z 5, tady máš jednu prázdnou pneumatiku, vymlácený jedno okno, alespoň to, co vidím. Jsou pneumatiky v pořádku, okna taky. Zrcátka v obě, světla nárazník, plechy nikde nechybí, tady je vymlácen jedno světlo. A jinak je to fakt jako dobrý, no. Ale, bohužel, jsou tam nějaký restíky, takže čau. Měl dvě rozbitý okna, to si děláš srandu, a vadu karosérie. Jak, co? Tak buď to bylo tak jako luxusně černý, že jsem to fakt tak jako dobře přehlíd, nebo nevím. Ale teď mně přijde, že jako v okno měl rozbitý fakt jenom jedno. To je jedno, asi možná jo. Tak jsem se pomýlil. Ale i tak jsem měl dvě chyby a dalo mi to 106, jo. Mě to mělo dát míň, myslím. Tak. Už nemusíme být tak přísný. Ten nárazník má a vzadu se to neřeší, že jo, takže... Jdeme na tebe. 11x chemický činidla. Datum narození. 31. Takže ty seš jako tak tak, ale v pohodě. Fotka mu sedí. Oleg Borisov. Dobrý. Leden 82, listopad 81 v pořádku. Číslo pasuje též v pořádku. Auto. Máš Zagra, ano, 4240, v pořádku, mrkneme na značku, VVJ4269IR, VVJ4269IR, v pořádku, teďka, razítka a tyhle ty věci, razítko je v pohodě, to vím, šablona se zdá být taky v cajku. A jediný, co ještě prověřit potřebuju, jsou...
Bychom tady měli opravdu clear frajera. Vypadá to tak? Kontroloval jsem všecko, ano, jo, všechno má dobrý. Takže si nastup zpátky do auta, ještě ti uděláme technickou. Takovou nějakou rychlou, víš jak, nemusíš se bát. Ale tenhle má opravdu všechno v pohodě. Žádný vymletý sklo jsem neviděl. Jo, ten je úplně komplet dobrý. Čau, schváleno, můžeš jet. Perfektní kontrola. Ty máš lezlej pohled. Pojď ven. Tady nárazník máš a vzadu se neřeší, takže to náš podezřelej nebude, ale co tady ten? Jo, tomu chybí nárazník, to bude určitě on. No to jen tak jako pro kontrolu, zdá se, že dobrý. Hodíme to teda rychlovkou. Zion Rosák. V pořádku, počkat, a Karistánec, 24 let, ajajajajaj, takže vstupní předpisy. Jinak červen a prosinec 81 má dobrý. Číslo pasu je taky v pořádku, fotka je dobrá. Veze 8 kuřát a jednu kozu. Zajímavé. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 a jednu kozu. Hejbou se všechny? Jo. Takže je to živý, nejsou to žádný makety. Má to dobrý náklad. Zvážíme tě, máš i lichá. 6230. Je nosnost, to je v klidu. Značka FAO. Ale no tak, FAO 4743HC. FAO 4743HC. Dobrý. Mě rozptiluje ten zvonek toho telefonu. Papíry se zdají být taky v pohodě. Takže jo, že bychom tady měli dalšího cápka, který je úplně v cajku. No, úplně v cajku až na ty vstupní předpisy, že jo. To je klasika, protože to je terorist. Tady je to dobré, plechy nechybí, zrcátka, světla, nárazník, rozvlácený okno nevidím. Tady je taky všechno dobrý, no, ten má úplně všechno v pořádku, akorát prostě vstupní předpis, čau. Stihnu za 4 minuty zkontrolovat ještě tamhle toho frajera. Hele, zkusím to. Pokud nehodí zdrhačku, což by bylo teď docela nepříjemný. Dobrý, zastavil. Jo, je to pašerák. Tak si vystup. Tady máš rovnou klepeta. Necháme to zvonit. Počkat, prvně kontraband. Takže, jdeme na to. Má tam drogy. Je to nějaký drogový fešák. Jo, makety kos, OK. Tady to aspoň uvidíte. Úplně krásně. Jak to vypadá, když má falešnou zvěř? Tady má schovaný nějaký kokeš. A jinak asi nic nevidím. Tady zasedačka má nope. Takhle nic. Tady taky nic nevidím. Co já potřebuji na kozy? Sekervu.
jednou droga. Po druhý droga. A jinak jsem to asi projel všude. Takže odklid ten bordel. Dvě kilíčka, 4 ze 4, a my máme teda ten telefon, takže se mu jdem věnovat, teda za chvilinku, mám ještě minutu 50. Tady je ten kontraband a všecko, že jo. Bum. Tisícovka. No jo, vykecej se už konečně. Potřebuji ještě frajery. Super, 254 za jednoho jedinýho, nevadí. I to je fajn. Mrkneme, jak jsme na tom. Kontraband je... A ještě dva kousíčky mi tady zbyly, ale tak to jako nějak nevadí, že jo. A věznice je vylifrovaná. Smrtící ránu. Tohle bude ostrý. Smrtící rána. Soudru, nastal čas, kdy můžeš krvavé pěsti zasadit smrtící ránu. Naši agenti hlásí tajné zhromážení vůdců povstalců v hostinci u opilého medvěda. Desátník Dymov a jeho oddíl by tam už měl být. Musí zneškodnit Garina, celý národ na tebe spoléhá. Cíl, doraž na místo střelby. Já myslím, že zaved bude stačit. Ten je rychlej. Hostinec u opilýho medvěda, vememe to... Jo. Vememe to standardně asi přes les, koukám. Ta dodávka tady nabušená ve stromě. Nebudu řešit. Kolem vleda to projedeme takhle na hulváta. Nábojů máme dost, takže není potřeba. Smrtící rána. Tak, akorát budu muset bohužel zase opět stáhnout hudbu. Nábojů mám dost, tak s nima nějak šetřit nebudu. A nemusím zrovna vykropit jeden zásobník na jednoho. Tak, pojďte, frajeři.
Zdá se, že dobrý. Přivolali si posily. Cápek je někde vevnitř. Dobrá. Tak co u sebe máš? Vodku, to už víceméně asi nepotřebuju. Poraz Garina. Kdo vyrazí ty dveře? Úplně to tuším. Takhle. Tady máme tajný vchod. Ale. A dostal mě. Vy pozmysleč a dostanovka naše revoluce? Utrošné a čtvarovna. Igor Akarov, to henokriminál zabráčtva. Premestí je do historii. Zadáčlo velí, že to je ten etap. Diena atma měnitě Andinia. Okay. Vítězství strany. Po smrti Michaela Garina se krvavá pěst rozpadla a každý, kdo byl spojený s touto organizací, byl chycen a zavřen do pracovních táborů. Igor Akarov provádí svůj plán na osvobození dělnické třídy mimo zemi. 16. června 1981 velká osvobozenecká armáda překračuje hranice a vyhlašuje válku kapitalistům z jihu. Boris Oberankov. Po mnoha dnech mučení přiznává, že všechny aktivity bandy řídila krvavá pěst. Nakonec umírá ve výslechové místnosti policejní základny v Karikatce. Grigory Belov. Informace, které zhromáždil, se ukázaly jako zásadní v soudním procesu proti povstaleckým aktivistům. Jelikož nemůže pokračovat ve své službě, odchází do předčasného důchodu. 5. června 1989 byl se všemi podstami pohřben na hřbitově Satekan. Piotr Kafka. Po návratu do hlavního města pomáhá při útocích na úkryty krvavé pěsti, za které je oceněn křížem za zásluhy. Po mnoha letech je povýšen do funkce ministra. Timur Korčenko, odsouzen na 40 let tvrdých prací v Lomech. Během povstání v táboře v roce 84 je zraněn a sotva přežije. Nakonec utíká ze země a žije sám v ústraní. Nikdy nepřijme pád revoluce. Gavril, samotný Gavril, své poslední dny tráví ve vězení, kde až do samého konce doufá, že bude osvobozen povstalci. Byl popraven 5. června 1982. Doufat může, ale nestane se, nestalo se. S láskou vzpomínáme na Kamila Kona Urbanskýho, 18. ledna 88 až 15. prosinec 2000, nevím, 20 tam bylo, či 21 nebo tak nějak. Každopádně tohle byl konec. Můžeme teda zase nahodit hudbičku, tady už to nějak nevadí. Takže jo, máme dohráno Kontraband Police, teď už se jenom budeme těšit, až nám tady za nějaký, nevím, cca 2-3 týdny, maximálně měsíc, vyjde Endless Mod, který by se teda měl dělit na dvě části, jeden jakoby survival a jeden prostě takový jako free mod, kdy si prostě budete kontrolovat furt dokola, nebo aspoň tak. O tom tvůrci mluvili, uvidíme, s čím nakonec přijdou, já se na to hrozně moc těším, pojedem to na streamu, ale do té doby se
prostě budu věnovat něčemu jinému, no. Každopádně zhodnocení této hry, já si myslím, že celkem v pořádku, je to fajn. Ten překlad, který jsem jakoby skorektil, si myslím, že je celkem v pohodě. Samozřejmě ještě se tam furt nachází nějaký drobný překlepy, ale teďka, co byl ten závěr, tak mě to přišlo úplně v pohodě. Tam jde spíš jenom o ty nový návštěvníky, kdy oni se tam prostě generujou furt nějaký nový texty, takže podchytit to je trošku těžší, ale celkově ten překladač funguje dobře. Čeština si myslím, že super. Hratelnost taky dobrá, optimalizace též super. Jako jo, na takový to zabavení je to perfektní. Akorát abyste teda zkompletovali všechny achievementy, tak potřebujete tu hru dohrát několikrát. A nebo prostě pokud se k ní dostáváte v době, kdy už bude existovat ten Endless mod, tak si myslím, že už se to dá teoreticky udělat i v tom Endless modu, pokud to bude jakoby přístupný, ale to vyzkouším až to bude. Do té doby se s vámi loučím a zase u nějaký jiný Let's Play série se budu těšit. Čau.